Takže zdravím všechny férovce a férovkyně. Dneska to bude tutoriál, jak si stáhnout Hexit. Ještě chci říct na začátek hned, že ten minulý byl fakelej. Tak točím nový, že jo. Samozřejmě to bylo v podstatě jenom taková ukázka se zvukem, jak to dělám já. Jo, a teď točím pravý tutoriál. Takže půjdete na internetový prohlížeč, já to nahrávání videí, to nic, ještě nenahrávám, tak proč? Půjdete na stránku, kterou vám dám do popisku a za chvíli tam jsem. Tak, jsem tady zpátky, už se mi to načítá tady. Nebojte, stránku vám dám do popisku a takže tohle si stáhnete, se mi to načte, dáte se, jestli to chcete úplně zadarmo, dejte stáhnout pomalu. A tady si opište kód, který se mi za chvíli načte. Tady v GPT, vy tam budete mít něco jiného, nevím, co tam budete mít. Tak, to si stáhnete, já už to stažený mám. Doufám, jo, mám to tady. Tak, teď už můžete zavřít internet, já ne, já to mám nahrávání. Tak si to odkliknete, tohle, to, co jste si stáhli, za co rovnou odkliknete. Ale mě se asi pokaká asi pokaká, no nic, já to nějak vymyslím. Jak se multiplem círat na multim.exe si přetáhnete na plochu, budete tam mít tohle přesně, to tam budete mít, jo? Ale já už to tam mám, to mě tu dělá tohle. Mě teď těm něco vyskočí. A nebo se mi to brutálně lagne, takže až mi půjde počítač, tak já jsem zase tu, jo? Takže čus. Takže jsem tady zpátky, mě to napíše tohle, já dám ne, vám si to sem extrahne, tak budete to mít tady, to nebudete zavírat, jenom mě se to brutálně zadělal počítač nějakým, tak to si dáte třeba do tu plochu, tohle si otevřete, extrahne se vám to a až se mi to extrahne, ne, to už nemusím střídat. Mě to většinou trvá několik hodin, takže ten pavouku, ježiš, já nechci být prostě, ale to je vtipný. Tak, teď už to na chvilku nebudete zase potřebovat. Otevřete si ten multi-MC, to jste si přitáhli tady odsaď. Tohle tady nic nemám, tak si to smažu. Tohle tam mít nebudete, to už mám svoje. Vidíte, to mi už jde všechno a v pohodě, ale vy dáte add do nový instalace, tady tu šipičku takovou, add do a new instalace, kliknete, load version list. Můžete si kliknout na ten grass block, na tady ten, na který mám myš. Tady si můžete vybrat, nachcípanej, tady si můžete vybrat, co chcete, já si vyberu Steva? Ne, já si vyberu
Enderpearl a nebudu to protahovat. Pojmenujete si to jakkoliv, úplně jedno, jakkoliv třeba. Třeba blbec, já si pojmenuji Hexit. Hexit. Tady dáte change version. Tady si dáte jakoukoliv. Můžete dát, nemusíte to dávat, klidně si to nechte na 1.5.2. No už to nebudu protahovat a dáte OK. A máte to tu. Nejde dát play offline, ale mně už to tady jde. U druhého ale jenom, takže tady na to kliknete pravým tlačítkem. Dáte Venfloader. Počkáte, teď tohle všechno smažete. Tyhle 3 odstranit, ano, odstranit. No tak se odstrání. Teď půjdete do toho Hexitrar. Tyhle 3, ty 2 tečky samozřejmě ne, jsou blbosti a přetáhnete si to až sem. Já doufám, že tady nebudu mít takový pitomej error. Prosím, že ne. Jenom teď do videa nechci ten můj error. No, doufám, že to bude fungovat tak zpráce. Tak. Až se to udělá, tak budu... Ne, to nebudu stříhat. Až to otestuje, tak to bude jedině dobře. Tak dobrý, teď se mi to musí načíst, ten můj pitomý počítač. Já mám strašně pomalý počítač a už na tom docela dlouho i hraju. Tak, tady budete mít zase, teď už Hexit si tady pozavíráte tu složku, tohle všechno už si pozavíráte, otevřete si znova ten Hexit Motemcín, zavřete ho a otevřete znova. Když tak vyskakují vám tady občas erory, já to vím, mě tam taky skáčou. Tak, teď si to otevřete ten Hexit tady, dáte play offline. Já doufám, já asi nebudu vám to moc ukázat na ploše, nebo se možná úplně zničí celý. Takže až se mi to dodělá dobré zase, ne, jedině dobře. Tak, teď vám tady načte Mojang a až mě se to načte přes ten Mojang, vidíte Mojang oranžový. Nemáte to jako za vanile, černý jenom napsaný. Tady je to tlustě všem písmem a oranžový je Mojang. A až se mi tenhle Mojang načte, tak budu zpátky a takže čau. Takže jsem tady zpátky, už se mi to zaplo. Jestli někdo toho prostý slova. Takže to už si jenom tady dáte single player, vyložíte, uděláte si svět, to všichni určitě znají. A pro tohle video to bude asi všechno, takže jo, točím. Takže čus lidi, takže